No, je tady kromě ostatních i Petr Švancar. A musím říct, že když tady byl Petr naposledy před 2 týdny, tak svým takovým vyjádřením a možná pokusem o vtip způsobil halo, hlavně na sociálních sítích. Možná to bylo nešťastné, možná k tomu, Petře, něco řekneš. A musím říct, že tehdy se ozval i muž, o kterého se trošku otřel, a sice Theo Gebreselassie, český reprezentant, a označil to tvoje vyjádření, že to chápe, že to byl asi pokus o vtip, ale že to byl nejslabší vtip, který kdy slyšel. Takže se tě zeptám na tu reakci, jestli nějakou máš. Cítím to úplně stejně, samozřejmě chodím do toho pořadu, teda druhej nejčastější, za to jsou rád, a doufám, že tomu tak bude, pokud fanoušci a televize bude chtít, tak vždycky se rád budu zúčastňovat, protože ten pořad mě baví, protože je zábavný. Snažím se ty vtipy tady dělat, nějak odlehčovat i ty témata, které někdy úplně nejsou ve fotbale pozitivní. Ba naopak bych řekl, té špíny někdy je na toho fotbalu až moc. Ale zpátky k té věci, tady jsem to prostě přehnal, tady ten vtip byl prostě za hranou. Teovi se omlouvám, doufám, že tě někdy potkám, abych ti mohl aspoň koupit v oběd nebo večeřu. A prostě tady jsem to u Tea přehnal prostě a chtěl bych se mu touhle cestou určitě omluvit, protože ač ten můj humor je někdy na hraně, tak tady jsem tu hranu prostě přešel a určitě se mu chci omluvit. Takže v touhletou cestou, Teo, omlouvám se ti a doufám, že to přijmeš. A doufám, že na druhou stranu vy přijmete pořád ten můj humor tak nějak na hraně, protože já se zase úplně měnit nechci, ale tady jsem to prostě přehnal. Tak pozor, přijímáme a děkuju za tuhle sebereflexi. Děkuju.